katastrofa se nezadržitelně blíží. Premiéra druhé části filmu ve 20 hodin. Vraždu muže v převleku Supermana vyšetřují specialisté ve 21.45. Nevzdávají se naděje na svobodu. Co odhalí tajná nahrávka ve 22.40? Stovky cestujících se ocitnou ve smrtelném nebezpečí ve 23.35. Stupeň 7, konec světa, kriminálka New York, útěk z vězení a vlak smrti. Dnes večer na Nově. Mm-hmm.